příklad. Dobře. O co jde? Vražda. Buffalo Bill? Od kdy je to transgender? Jenž ty, máš se prý zeptat Karibala Lepry. Všechno jasný? Jo. Tak mi nevědět, až to budeš mít hotový. Kanibale Lepro, ráda bych vám položila pár otázek. Chcete vědět, kde je Buffalo Bill, co? Když to říkáte? Mrtvoli zahrabává v Pejškově. Někde okolo Modrýho Trabantu. Co to sakra mělo znamenat? Včera se mi zdál prazvláštní sen. Jehňátka bučeli celou noc. Báli se. Byl tam modrej traktor. Utíkali před ním. Modrej traktor, jo? Jo. Chcete si pochovat kočičku? Kurňa! Do! Thank you.
Dále? Tak co, jak jde případ? Případ uzavřen. No a jak to dopadlo? No dvě lepra jsou mrtví. No tak to rád slyším. Tak gratuluju. Povýšení tě nemine. Mimochodem, co děláš dneska večer?